Čau, vítám tě u nového videa. Trošku jsem zapomněl natočit intro, takže ho točím až teď. Ale v tomhle videu se podíváme do Hradce na Polygon, kde nás bude cca 10, jedeme tam driftovat. Byl to den plný zábavy a spousty spálených gum, takže jdeme na to. Čus, hlásím se ti z cesty. Už jsem přibral Hana, protože jsem mu říkal, že může jet zítra se mnou, ať se trošku vychilluje. Chtěl jsem ti ukázat, jak je všecko naložené. Jedna guma, druhá guma, třetí, čtvrtá, pátá, šestá, sedmá, osmá, devátá. Nahoře stan a vevnitř hromady věci. Všude věci. Tady jsou pelouchy, zvedák, další kolo, síť na stan. No, je tam toho dost. Já jdem si dát teďka kafe a valíme. Nedáme si nic. Jak to? Zavíraj. Čau, Hane, jinak. Ahoj. Jako zavíraj? To jsou hovada. Jak se těšíš na zítra? Doufám, že to bude dobré, akorát tam bude zima. Dobré ráno, máme 6.45 cca a my jsme se právě probrali. Spali jsme nakonec v Hradci, protože mi přišlo rozumnější je tady najít si tady nějaký rozumný hotel za rozumné peníze, než stávat ve 4 ráno a jet potom sem. Nestihali bychom to podle mě, protože mi odtávku, ta se táhne. Co víc, jdeme jezdit, já se těším jak malé dítě, už to nemůžu vydržet. Vypadá to, že i počasí bude dobré, protože to docela trhá, takže si myslím, že to bude dneska fajn, jestli tam teda máme ještě auto. A vidím tam křídlo od sněhu, tam dole. Jediné podle mě auto tady, které je od sněhu, protože tady není ani památka po sněhu. Takže jdeme se oblézt, počkáme, jestli ještě Hana osprchuje a jdeme jezdit. Poprvé v životě zažívám Hanův rituál a to je fenování. Han prý každé ráno sedme fenuje úplně celý moje teplo. Tak právě teď se to nejspíš děje, protože tam slyším zvuky fenu. Haník si vychvaluje tady ty schody skleněné. Říkám, že si vychvaluješ ty schody skleněné. Líbí se ti? Fakt? Tak to je dobře. Jsou takhle skleněné, točíte schody až... Až do nebe. Ještě, dvakrát. Tak. Amerika! To není výhoda, jo? Ty byste si mysleli. To je spíš dojeb. Náš kufr. V životávce samozřejmě není žádné místo. Takže to všechno máme nahazené. Tady. No ten kousek to zvládne, ta helma. Bude muset. No a teď prostě přichází sranda, protože v noci jsme sem nějak vyjeli a uvidíme, jestli nějak vyjedem. Jdeš na to? Jdu na to. Zadka ti asi nechám, ne? Pojď! A rovně! Trošku tam? Trošku! Dobrý, a rovně! Tak to je na chlup. Kámo, ty žel kolem toho schodu třeba na úplně půl centimetru. Ale jsme venku. Tak máme po krátké rozpravě, velmi krátké rozpravě. Byli takže kluci, tady se startuje, tady jedete na kužel, kruháč a konec. Jezdíte buď po dvou, nebo po jednom, to je všecko. OK. To bude dobré, kámo, tady budeš mít speed jak svině. Teďka si to projíždíme jenom, točíme si kameru a projedeme si to ještě s kamerou, ať to vidíte. Měli jsme trošku technické potíže, protože jsem nechal včera u kanclu klíček v zapalování a nechal jsem ho pootočený. Takže se nám vybyla se nám baterka a nemohli jsme nastartovat. Tleskám, Lukáši, tleskám. Tak, samozřejmě silné kabely jsme nechali doma. No, nevadí. Otočím na trať, tak to bude teďka vidět. Ježíš, to bude to top. Ještě ten kruháč a ten stáhač pěkně zvenku, kámo, takže to bude úplně
úplně boží. Jinak ten Soarer od Srbiče, to je porno. Pak se půjdeme podívat na auta ještě, ale asi chápeš, že nás svrbí docela ruce. A úplně se nám teďka nechce kecat o autech. Spíš se chcem svést. Počkej, jak tam? Jo, a pak tady. Jo, to je jo. A myslím, že můžeme jet? Já bych řekl, že jo. Mám se ho zeptat, radši Srbiče nejdřív. Radši se ho zeptám. Tak, jdeme si dát první jízdu. Já nevím, je horko, ty vole. Ty jsi tu v zimní bundě a není ti horko? Je. No, ale vím, že jsi v lesu. Kamo. To je úplně rozdíl oproti Librosu a všemu, protože můžeš jít fakt rychleji. Bože. Myslíš, ne? Já jsem to tam blbý akorát natáh, kamo, tam jinak to bylo v klidu. Mám tam zkusit tu trojku, já se bojím, že kamo dojebu převodovku. Už dojebeš jenom trojku? Super. Ještě možná pojedeme spolu? Nechce. Proč se bojí? Já nevím, jestli si bojí. Přepnu si kameru. Jedem? Nejsou klipače, že bychom nejezdili furt stejnou trať. Protože viděl jsem to tam třeba před tím kruháčem natáhne brutálně, brutálně ven. Jo. Možná tam taky teďka tak nahodíme.
A divně z 2.3 lítá. Aha. No a jak to... Ty vole, on to natahuje jak my, kamo. To musíš, to ti jinak nevyjde. Ale ne, jakože husto, že furt taky takhle na to koně. Ale ne, na ten dlouhý nemá. Nemá? Uh-uh. Asi jedem, ne? Asi jedem. Jo, jo, to když si tak dobře nadjedeš, tak si úplně v čilu. Já jsem na Librusu taky moc netáhl rukav. Jeden v půl, když si chcete. Jo? Tak jo, tak jenom první. Si se hecil. Ale zase půjdem první. Jo, že půjdem první, no. Tak nevadí. Taky jsi? Jaký? Tak já si s někým zajezdit, kamo. No jo, ale víš, kolik to stojí? Víš, kolik to stojí? Jedete první, jo? Jo, tak jo. Přetočili jste se už někdy, nebo ne? Jenom jedno. Tak to je dobré. Trošku to, tak je trhané, ale... Jo, ale dobré. Ale aspoň si zajezdíme. Jako dobré. Dobré. Jojojojojojoj. Šel na brzdy, ale šulda. To nikdy nedělejte, když se přetočíte. Něco dobrého, že? Kurňa. To bylo dobré. Když natahuje, tak já ho dojedu. Jo, jo. Tam jsem mu dal dobré dveře. Jo, jo. To učí.
protože ona prostě V8 zašlapne a jede. Ale jinak ty vole, dobré. Na tom kotouči mi neujede. Kluci teďka ukazovali, že ne, že s nima jezdit nemáme. A my už tu máme Felaka. Jo, to je náš. Ještě jednou hodu předouval. Já to, okej. Okay. Já jdu první. Tak, já jsem si zaplatil drift taxi tady. Dobrý den, pane Kadeřábek. Z Denda dneska přijel testovat svoji 46, tu Jay-Z. Má tam novou převodovku a... Kolika to je doždění letos? První nebo druhé? Druhý. Druhé letos? Tohle už je každopádně úplně full závodák. Není to žádné hobby auto. Já si myslím, že to bude stát k***a za to. Tak, já se připoutám. Zdendo, co znamená čudlík oh fuck? Na mokro. Já si myslím, že když to f***, je to všechno vypneš. Milimetry, ty vole. Mně se líbí, jak tady jsou slyšet všechny projevy toho auta, ty vole, to je úplně úlet. Já sedím vedle spolujezdce a cítím to, jak to poslouchá. Ty to je husté. Ty jsi tam namrdal čtverku, ty vole. Ty kráso. No. Já už se tak těším na to 92. Máze, tak to je všechno uklizené, to se mi líbí. Žádný punk, ty vole. Moc dobré to je. A jak to, že nemáš ten displej, nechtělo si to hrotit? A tohle je možná super, že máš ty kvality pěkně na přehoči. To je velký a to bylo oči... na to, ale tady to vždycky. Jo, já jsem nad tím uvažil, jak jsem to viděl u tebe právě, no. Jede podle mě tak na 40%, ne? Co? Že to auto tady jede tak na 40%. Mazec. Úplně je vidět, jak ty prostě jedeš a tím, jak to všechno funguje, tak se s tím jenom prostě hážeš. Ale jednou se mi odlil volej, jako by tady na tom příhozu do kruháče. Fakt? Se mi stalo, že se mi odlil volej. Kdy to mám nastavený, že by to na
5 sekund vypne jako přidání. Aha, jo, tak to je jasné, tady ty věci to musí být. Tak tady si něco skvěl, jako jste moc peněz. A jinak teplota všecko drží bez problému? To je v pohodě, no. Jsme předělávali větší kladič do zádu na vodu, na Sahary. Aha. A jak je zima, no? No, jasné, no. Ukážem auta, ale teď jdem jezdit. Ale dobré, jak svině. Hlavně ty projevy, kámo, tam všechno slyšíš, to je úplně mazec. Fakt to funguje, no. No nic, já si jdu zajít chuť teďka do svých 280 koní. Děkuju. Tak, máme tady dalšího sparring partnera. Trošku silnějšího. Ale říkal, že to bude natahovat. Tak, jedeme druzí. Petě nám vypadl ten kyplíšek, takže já jsem se říkal, že mám strašně hydru vedle volantu a já jsem si zahodl toto, ten držák, takže jsem to teďka tady vykonstruoval, kamo. Ty vole. No, akorát zase nemáme s kým jezdit, kluci tam něco robí. Já jsem rád, že nás na tréninku bude tolik, kamo. To je ono. A jestli bude takhle na trénink, tak to bude opět top. Takhle by to bylo v klidu. Autíčko se nám nehřeje, ideální počasíčko. Teď máme hydru dobře. O, ukážem vám blatník, který mám trošičku škráblý. Jsem nasranej. Kamo, to je život, to je motorsport. Mm-hmm. Tak já, a můžu za to, že přehodil tak rychle? Víš, že tam neměl přehodit, kamo? Jo, asi jo. No. Já jsem měl na týpka na dveře a on začal strašně brzo přehazovat a ťuk! A už to bylo. Naštěstí blatník, naštěstí přední, který se dá naštěstí objednat.
Já jsem věděl, kam mám mířit. No tak teď se bude jezdit úplně jinak, kamo. A oni se s ním bojí, ale tady pán řekl, že to zkusí. Až na ten konec, tak dobré! Až to tu nádrže, tak mi vypíná palivo. A budu se dotankovat, no. Tak jedím do tanky, já jdu tankovat taky. Tak máme tu další drift taxi. Ježišmarja. Čau Srbíč. Čos. Tohle je organizátor dnešní, jakoby, dnešní akce. Spíš neorganizátor. Jezdec. Každopádně ty jsi v jednom za mě z nejzajímavějších aut. Je to Swader. Ty jsi říkal Srbíč, že tam máš zatím sériový výkon, že? Přifoukli sériový výkon. Přifoukli sériový výkon. A kolik foukáš teďka? Jeden bar. A standard je kolik? 0,5, 0,6, že? Něco takové. Mně se na tom Swader strašně líbí, že on je dlouhý. A je to takový ladný. Je to znát, že? Je to jak pětka. Je 39. Já jsem viděl, jak se to krásně vodí, no. Jo. Jinak tady mám to, kdybys si chtěl počíst. Počkej, to co k tomu bylo, nebo to? To jsem si koupil v Japonsku. Doufám, že za to nedostanem nějaký ten ban. To mám na to, víš, když dlouho čekáš někde. Máš to. Jak je to tichučké. 91 decibel mi naměřili. Uh-huh. Na přijímce. Takže mám... Yes, to zrcátko. Akorát... Vidím. To chcíš, no, prostě dělá problémy, no. Ale mě tam nechci bouchnout prostě z dvojky jedničku, že? No jasné. Ty budíky jsou nejvíc. Nejde rychle, měl jednu nulu. Tohle je ještě jedna z dalších japonských kultovek, no. Jak to poslouchal? Jo. To super. Úplně cítím, že to je fakt dlouhý žralok, ty vole. Jo. A líbí se mi už jen ten projev, jak jsi teďka po té rovince, prostě to mě baví, ty vole. Já jsem, když jsem to jel jakoby koupit, aha, tak jsem jel za jedna, dal jsem za dvě a říkám, tak jsem to právě koupil. Moc dobré. A všechno si schoval do kufru, jo? Nemáš tady vůbec nic. Tady, takhle už jsem to v podstatě koupil. Jsou je počkej, to byl drifťák? Jo, tady jsou nový v podstatě budíky. Aha. Volant jsem si dal, co jsem si koupil v Japonsku. A počkej, to bylo vyrámované všechno? Jo. A to bylo v Česku? Jo. Fakt? Nice. Úplně cítit, jak se to vodí, ty vole. A ty projevy toho auta, to je prostě, ten japonský feeling neojebeš ničím. Nemáš šanci. Hlavně to prostě jede, no. Má je tam 1-3 barů a je to jak na mokru, kdybych jel.
Husté. Mazec, fakt dobré. Hanzi šel zkoušet Z-ko teďka. Jako to Z-ko není špatné, ale prostě na mě už je to nové auto, ty vole. Mně se prostě líbí ty staré auta. Já když jezdím 13-kou tam u nás, tak to je prostě, ty vole. Já dokážu v tom autě jenom sedět a jenom se vozit i. Prostě mě strašně baví ten feel z toho, brutálně. A kvůli těm emisím a všemu už je to uškrcený všechny, jo, no. Bez turba a prostě. Já si užívám ten zvuk, to je úplně mazec. Cítil, no. Ale tohle je porno. Sériový japonský auto, no. To je ten největší paradox, že to je prostě stok, ty vole. To ještě jakoby na rejdy, že takový. No jasné. A třeba diferák je lamelák prostě. Aha. Ne to můžeš normálně zatáčet. Je to prostě... Je to boží. Miluju to. Já se ti nedivím, kamu. Tohle má prostě feel jak svině. Je to dobré. A je fakt cítit, jak to prostě jede úplně ladně, ty vole, jak je to dlouhé. To má podle mě velký rozbor, ne? Ano. A díky těm velkým rejdům si podle mě myslím, že tady není možný se přetočit. No jasné, úplně to zahodíš prostě. A prostě jenom počkáš, jo? Jo. Zase. Takový pojízdný autobus, no. Dobré to je. A máš s tím nějaké plány do budoucna? Hele, určitě to nechat sériový. Ať to prostě jezdí. Ať to jezdí, no. Já chci jako jezdit, nejsem žádný automechanik. No jasné. Takže chci hlavně jezdit, no. Chápu. Já jsem proto šel do toho Z-ka, protože to je úplně blbůzdorné auto prostě. Budeš vlastně jenom jezdit. Ty jsi měl taky Z-ko. Já ho furt mám. Máš ho? A to je přesně, sedneš, jezdíš. Přesně tady kluci s třícama, víš, co řeší polo, asi furt něco a já furt jenom jezdím na trati už pomalu sám za chvíli, jako. To je prostě, to tak je, no. A ty auta jsou hrozně předimenzované. A tohle mě baví. Tohle je dobré. To podle mě je si jediný v Černé. Ještě táto má, ne? Sacherova? Jo, ale to je jakoby Lexus. Aha. To je Lexus, což je jakoby to samý auto. Jasné. Ale protože ona, nevím jestli to má předělávaný na leváka, ale ten Lexus se dělal i levák, když to Soar se dělal jenom pravá. Hej, ty budíky jsou ty úplně takové jako, nevím jestli to bude vidět na videu, ale takové úplně prohloubené. Dobré to je. To je, vole, dobré jak svině. Ukaži nám pak ještě motor? Jo. Rok 97, vej, co bys chtěl? No ale, kamo, na tu dobu? Víš co? A tady jsi šel a koupil, a úplně, já si vemu tu Felici 1.6, to je skvělý, to jede. A tam úplně tohle. A tohle měl jako někdo v Česku a driftoval s tím, nebo to postavil a nedostavil, nebo? Koupil to v Anglii, týpek tady z Čech. Už takhle? Jo. Přitáhl to sem a byl párkrát někde na nějakým volným ježdění, ale v podstatě nejezdil. Okay. A pořizovačka je tajná, nebo ať lidi ví, jestli to je jako třeba do 300 tisíc, nebo do půl milionu? Do 300. Do 300 je to, jo? Což si myslím, že je krásné. Jsem jakoby koupil motor s převodovkou. Styl. No tak jdem se kouknu ještě na motor. Jak je to obrovské prostě. Šílené. No jo, to je krása. A to prostě, a to bylo asi v Anglii dělané už celé, ne? Jo, dokonce jsem někde na YouTube videa, jakoby přímo s tím autem. Husté. Že to lakovali a tak. Husté. Samozřejmě něco jako lak za 300 liber. Jo, okej. Okay. Jak je to okno zajímavé, je tam tvarované? Hele, to okno je právě z Lexuse. Aha. Takže má být tvarovaný na druhou stranu a díky tomu mám stěrače. Chápu. Každopádně tenhle motor je podle mě nesmrtelný, no. Takhle to asi jakoby v té sérii. Já si myslím, že to bude jezdit hodně dlouho. Jako předělat to na single, tak bych se bál už. Asi jako možná jo. Každopádně v tomhle setupu budeš jenom jezdit prostě. To je top. Peklo. Hodně štěstí přeju a těším se, až přijedeš někdy k nám i do Ostravy a někde nebo do Kopřivnice. Někam dálku. No každopádně jsme se se Srbičem bavili, že s náma pojede na Prakar Festival. Takže. Určitě uvidíte
tuhle krásu i v Praze na, na Prakar festivalu. A já se těším, protože by to mohla být přehlídka docela japonských aut. Mám nějaký pohled, možná. To, ty jsi mi ukazoval už. Ty jsi mi ukazoval. Nemám na to čas. Chápu, no. Ještě jsem to tam nestihl. Chápu. Ale takhle, přes léto klidně. Moc dobré to je. Je to dobrý. Pokud chcete, tak tady je Srbičův Instač. A můžete ho sledovat. Doufám, že jsi aktivní na Instagramu. Jo, jsem. Jo, tak je to dobré. Jedinej můj aktivní Instagram, jich mám hodně. Aha. Ale tenhle je takový nejaktivnější. OK, každopádně děkujem, že zařídil takové počasí, že zařídil tady polygon. Nakonec dobrý, no. A jdem jezdit. Jdem. Tak jo, zatím. Čus. Jdem dá akorát otevřel kapotu. Co je všechno v pohodě? Jo. Luxus extreme. Jinak, kluci tady mají skoro sériovou 46. Čau te kluci. Čau. Čau. Jste přeji z Prahy, že? Jo. Bohužel. Máte tam 2.3. Máte samosvor nebo zavařku? Samosvor. My jsme s klukama jezdili a ty si říkáš, že je kolik 15? 15. Hej, mazec, úplně jsem čuměl, ty vole, jak vám to šlo. Fakt super. Fakt super. Plánujete nějakého driftáka nebo něco? No, kdyby byly peníze, bylo by to asi dobrý, no, ale to máš podvál, že jo. A už to není taková sranda, no. Sranda. Už to není tak. A nebo koupit něco, jak já mám já, no. Prostě něco takového na cesty a pojezdit si s tím. Každopádně super, tyjo. Ty jsi říkáš, že jsi jezdil v Forzu nebo něco, že? Na volantu. A pak jsi sedl do auta v klidu. To je mazec, tyjo. Je to jednodušší než Lexusu. Co? Fakt? Jo. Nice. Nice. Moc dobré. Tak jo. Jdeme za chvíli, no vlastně vy nemáte gumy, že? No, už došli, no. A tak tohle co? Na něčem musíme dojet domů. A tak to pár kol ještě zvládne, co? Asi jo. Asi jo, že? Asi jo. Vše kluci měli jenom dvě sady, říkám, tyjo. Docela odvážní. A tak to, no, to už je asi zbytečné jezdit. Je to líp, než jsme si mysleli, no. Jsme čekali, že to takhle bude. Jste moc šikovní, moc dobré. Dáte mi potom Instagram, vám ho tady hodím. Jo, tak jo. Jo? Tak jo, jestli vypadá ještě dál. Tak jo. Tady máme další auto, to je třídca s V8, akorát se tam střihla poloosa. Jak to vypadá? 10 minut. Ty vole. 15. To je, ne, to si říkám před 20. Už je na cestě. Jo? Jo, jo, už je na cestě. A co to máš teda? Já jsem teda už trošku prozradil, ale... 4.4 bezvanosovou, plyn na lanko, EcoMaster, klasický setup driftovací. A spokojený. Až na poloosy dobrý. To je prostě blbůvzdorné auto, které funguje úplně bez problémů a furt až na poloosy. Až na poloosy, no. A ta sice má výhodu, že je lehká, no. Je, no. Jako ty mi tady brutálně ujíždíš na té rovince. Na té rovince, jo. No. To, nemám... to bude asi i tím, že mám okvalt víc prostě, no. Si myslím, no. Já nejsem schopný to tam, to tam dostat. Ale dobrá, to si stavil nebo kupoval? Jo, stavil, no. Jo? Jo, celý, to bylo na papírek normálně. Teď už to moc nevypadá na papír. Na papírek, no. Okay. Jo. Mohl bys někdy dojet k nám? No bych, no. Jo. Okay. Jdu se ještě pár auta. Jasný. Tu kapotu jsi dělal sám? Ne, to mám právě kořena v Pardubicích, co má nějaký formy. Aha. A není to úplně topový, ale za 4000. Smích. Tak. Smích. 3,5 kilama. Nice. No, tady je uklizeno, to se mi líbí. Žádný metal, no. To je dobře. Nice. Tohle je prostě jednoduché funkční auto, no. Ta třica má prostě obrovskou výhodu v té váze. Má, no. To je úplně jako nejvíc. Má, no. Jako na Gymkhaně to v životě nebude nejrychlejší auto. Nebude, no. To víme to všichni prostě, jo. To ne, no. Ale pak tady na té trati já můžu prostě jezdit o kvalt víc, co tady se 46 nebo jo. I ty prostě, no. Jo. Ten zadek je tam znát a vždycky bude prostě, no. Bohužel. Tohle je přesně setup prostě, když chceš jezdit a nic neřešit. Tak. Tohle je bomba. OK, tak pojďme už tu poloosu. Jo, už jsou na cestě, už mě psali, no. OK. Tak jo, tak dobrý, zatím, čau. Co, ne? Klidně pojedu první, ale tu mi nepojedu. Proč? Že jsem nosi dveřoval. No s tebou jo, ale my už se známe aspoň, jako já vím, co tebe čekat. No jako jo, no.
se bojíš? Já ty. Jednou! Jeď první ty! Už se připravuj, se připravuj. To si sam... No. Musíš kam hned. Pojď, dej mu hane, k***a! Skrét to! Myslím se na to! Takže, Zetko po prvním ježdění, tady mi bouchla guma, to se očistí, to je v pohodě. To je v klidu. Tady máme hane všecko cajk, ne? Jo, jenom na druhé straně je troška jako bahna. Jo, to jsem viděl. No a tady, jako, stalo se. A to se zaleští. Klučina trošku. Dřív udělal přehoz a trošku to do mě přehodil. Nevadí. Tak a protože jsem zapomněl natočit i outro, tak tohle bylo úplně všechno z Hradce. Doufám, že se ti to líbilo. Pokud chceš, klidně tady hoď like, nazdílej to úplně cokoliv. A pokud máš jakékoliv dotazy nebo jakékoliv napady, tak piš do komentářů pod tohle video. Vidíme se u dalšího videa. Měj se hezky a zatím čau.